Dělá, ty vole. Uvaž se odbočit bez blinkru. Mrtko. Děláš prdel, ne? Ty šmejde, vole. Hrozně se omlouvám, ale myslím, že se to má Kam až jedeš? Hoši. Tady to prostě v životě nezadělají. Hovno, oni to zadělali. Neuvěřitelné. Ty vole, takhle tam asi nezajedeš, kámo. Ty vole, jako co zkoušíš? Zacouvat. No, no, je tam 0,0,00 do píči. Hoši, ty vole, vy si mi děláte prdel.
vole, ty máš dost, kámo. No, ty vole, tak to si radši počkám, vole. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Kámo, já se bojím jet, ty vole. Klidu, vole. Ke mně vůbec nechoď, ty vole. Oh shit, ty vole. Ty vole, 5:30, ty vole. Ty vole, ty máš pohotovou reakci, ty vole. Spí, ne, vole. Ty vole, nemáte chodník? Ty vole, žádnej stres, já počkám. Ty vole, není možný tady. Vole, co dneska se děje, vole, nikdo nechodí, vole, po přechodu, vole. Hoši, co je dneska za den? Ty vole, děláte si mě dneska už prděl? Už jeď, ty vole, ne? Už vole. Děláš prdel, ne, ty vole. No, jasně, vole. No. Vůbec nemusíš čumět, ty mrtko, vole. Dva. Ježiš, ještě
pomalejc, ty vole, no jasně. Hoši, vy to prožíváte, ty vole. Říkej, ty si koupili Audi, ty vole. Ježiš, ty seš kunda, ty vole. Ty vole. Prdel, ne?